Ahoj děti, jsme na straně nadepsané čtyři, plný trojúhelník a začneme dělat čtvrté cvičení. Otevírám a já se dívám na to, že tohle už jsme dělali. A co kdybyste to zvládli úplně sami? Přerušíte si video a začnete nejdříve čím? Jasně, zadáním, přečíst zadání. Takže přerušte video a puste se do zadání. Máme hotovo? Výborně. Podle zadání jste zvládli samostatně celé cvičení. Tak, jdu to přečíst ještě jednou a uvidíme, jestli se shodneme. Četli jste. Vybarvy, počítej a napiš číslice 1, 2, 3. Tak, začali jste tím vybarvováním. No, když jsme dělali tohle cvičení dřív, tak já jsem všechno vybarvil uh, nějakou jinou barvou. Teďka půjdu. Trojúhelníky, třeba červeně, ale červeně budou všechny trojúhelníky. Teďka si vemu modrou barvu na obdelníky a vyhledám tady taky obdelníky. Zeleně, čtverce jsou ještě tady a třeba žlutě. Kruhy tady a ještě tady. Možná, že jste to vybarvili všechno úplně jinou barvou, ale já jsem teďka se snažil takže vždycky ty geometrické tvary, aby byly schodně vybarvené. Tak, teďka počítat a zrovna budu psát ty číslice 1, 2, 3, červené trojuhelníky, takže píšu krásnou, co? Trojku. A je i krásná. Dva modré obdelníky, číslo dvě, jeden zelený čtverec, jednička, tři žluté kruhy, tři trojka, dva červené trojúhelníky a píšu číslo dvě, tři zelené čtverce, trojka, dva žluté kruhy, dvojka a jeden, dva, tři modré obdélníky. Trojka. Tak tohle je moje řešení. Pro jistotu ještě tady. Aha, tak to dělali nějak podobně. No, číslice mají daleko lépe napsané, protože to dělá počítač, a to dělám rukou. No, ale myslím, že se mi povedli. Povedli se vám taky takhle? Jestli ano, tak jsme spokojení a máme radost.